Dobrý den, moje jméno je Tomáš Kubica a dneska si ukážeme velmi jednoduchý test interoperability HP a Cisco technologií na úrovni routovacího protokolu OSPF. Mám tady teda dva routery propojené jedním drátem a budeme si trošičku hrát. Nejdřív uděláme loopback interfacy, protože to pak budeme synchronizovat routovacím protokolem. Takže na straně HP udělám loopback interface 0, dám mu adresu 10.0.0.1. Tak na straně Cisco udělám totéž. A dáme tam zase jinou adresu úplně, aby jsme pak mohli dělat další věci s tím. Tak, to bychom měli mít hotové. Teď si nastavíme interfejsy, které nám tyhle ty dva routy popojí. Takže to je v případě HP Ethernet 0.0. Vidíte, že není v tuto chvíli nijak nastavený. Tak já mu dám nějakou spojovačku adresu 172.16.1.1 se subnetem 30. A abych nezdržoval, tak rovnou si tam zapneme autentifikaci nějakou jednoduchou s heslem HP. Tak na straně HP uděláme to též. Na straně Cisco, pardon. Tak 172.16.1.2. Tak tohle bude ta spojovačka. Zapneme si jednoduchou autentifikaci. A klíček HP. Tak tím bychom měli být připraveni. Tak a v rámci OSPF protokolu uděláme jednoduchou věc. Necháme je v ADA 0 a zapneme OSPF na té spojovačce. Tohle by mělo stačit. Na Cisco uděláme to též. Network 182.16.1.2. ADA 0. Tak a teďka už budeme jenom čekat a měly by se nám začít ty routery pomalinku spojovat. Tak, zatím se tak ještě neděje, připravuje se to a tak dále. Počkáme si chviličku s tím, že v tuto chvíli si to jenom propojíme, ale pořád ještě ty loopbacky nebudou synchronizovány mezi těmi dvěma zařízeními, protože jsem neřekl, aby to tak udělali. A vidíte, že už nám začíná exchange, už to za chviličku bude všechno hotové. Nicméně v routovací tabulce nebude to, co potřebuji. Takže já ještě udělám jednu věc. Když se teďka podívám do routovací tabulky, tak ano, píry fungují, všechno se nám sestavilo naprosto bez problémů, včetně toho ověření. Nicméně do routovací tabulky já potřebuji dostat ty loopbacky, abychom si vyzkoušeli, že se nám nějaké adresy opravdu distribuují. Takže na straně HP dám import route direct jako jednu z možností a na straně Cisco dáme redistribute connected subnets. No a zase chviličku počkáme a budeme sledovat směrovací tabulku, jestli se nám tady neobjeví příslušný loopback, což se právě stalo, to je on. Na straně Cisco bychom zase měli vidět ten druhý, což je tenhle, takže to skutečně zafungovalo, takže můžeme zkusit pingnout ten sousední loopback. A vidíme, že se nám to vrací. Takže to jsme si vyzkoušeli úplně nejjednodušší, nejzákladnější nastavení OSPF protokolu. Posílají se nám tedy routy, ověřují se nám ty OSPF píry mezi sebou. Samozřejmě kompatibilní je celá řada dalších věcí, včetně třeba multi-area OSPF, takže to můžeme teďka vyzkoušet. Zrušíme redistribuci těch connected subnetů, protože to za chviličku uděláme jinak. A zrušíme si na straně Cisco tu oblast 1 a zapneme si naopak OSPF oblasti s číslem 1. Tak, na straně HP uděláme to, že vlezeme do ADA 0 a zapneme tam OSPF na tom našem loopbackovém interfejsu. A vyndáme z toho ADA 0 tu spojovačku.
A ještě uděláme to, že jako Silent Interface označíme ten loopback 0. Zapli jsme na něm OSPF, to znamená, bude se nám to routa synchronizovat, to je jiná varianta, místo toho import direct, kde se nám to importuje jako LSA5, tak teď to vlastně uděláme součást OSPF array. Jenom řeknu, že ten interface je silent, aby zbytečně se tam neposílaly nějaké hello pakety a podobně. Takže tohle bychom měli připraveno. A teďka ještě uděláme teda tu ARIO 1 a zapneme ji na té spojovačce. Tak, což by se mělo právě teďka stát. Takže zdá se, že píry na sebe vidí. Můžeme se podívat do směrovací tabulky. Tadyhle ten loopback nemám, že to jsme ještě neudělali. A tady cestu k tomu svému kolegovi vidím, to je tady a je to inter area, takže skutečně už vidíme, že nám zafungovaly ty dvě oblasti. Tu routu jsem se naučil jiným způsobem. Ještě bychom asi měli udělat to, že na tom našem loopbacku tady zase zapneme to OSPF-ko v té area 1, aby se nám zase ty routy dostaly v pořádku na obě dvě strany. Což se právě stalo a můžeme vyzkoušet, že pořád nám ještě funguje ten ping. No a vyzkoušeli jsme si multiple area OSPF. Když jsme teda v tom, tak můžeme zkusit ještě jednu věc. A dejme tomu, že teda v té ARIA 0 nemáme jenom tuhletu jednu síť, ale jsou tam všechny sítě, které začínají na 10. cokoliv. A abychom šetřili zdroje na straně toho Cisco routeru, tak provedeme nějakou summarizaci. HP v tuhletu chvíli, že vidíme, že je ve dvou oblastech, ta funguje jako ABR, čili ARIA Border Summary. A proto můžeme udělat to, že celou tu oblast 1 se sumarizujeme jako 10.0.0.0. A pošleme do té druhé oblasti. Takže na straně Cisco show IP route. Tak na straně Cisco vidím, že už tady mám onu sumarizovanou routu. Ještě bych měl udělat tohle, aby mě tam neobtěžovala ta specifická. Takže právě se nám to podařilo, to znamená, že jsme vyzkoušeli sumarizaci ARIA 0 do nějaké kratší masky a posíláme to teďka na stranu Cisco. Takže tyhle ty věci tady samozřejmě fungují zcela bez potíží. No a poslední věc, kterou si můžeme ukázat, je, že tu oblast 1 dáme jako stub oblast. Že na straně Cisco řekneme, že tato oblast je typu stub. A na straně HP řekneme taky, že je to stub. A ještě navíc dáme no summary, abychom tam měli opravdu jenom tu jednu specifickou routu. Tak, vidíte, že se nám to dosynchronizovalo, ten loopback tady dostávám, to je díky tomu, že jsme ten loopback pustili na něm OSPF-ko v rámci toho ciskového routeru. Pakliže bych na straně Cisco to dělal jako redistribuci connected, tak pak samozřejmě ta oblast nemůže být stub, ale musí být NSSA, to znamená nocou stuby area, aby se mi tohleto konvertovalo jako LSA 7 a překládalo se to na LSA 5. Nicméně tím, že jsme tam pustili OSPF, tak tohleto nepotřebujeme dělat. No a můžeme se podívat do routovací tabulky na straně Cisco. Tak, ještě jsem tady asi zapomněl udělat jednu věc. Tak, teď už se nám to podařilo. Takže vstřikujeme do téhle
oblasti, která je stub a ještě k tomu no summary, to znamená nedostává žádné specifické routy z externích routovacích systémů, jako jsou Connected, Static a jiné routovací protokoly. A ještě jsme dali no summary, to znamená nedostává ani specifické informace z ostatních oblastí. Místo toho všeho tam vstřikujeme jednu defaultní routu zpátky. No a můžeme zkusit, jestli nám funguje ještě ten ping. A ten nám funguje, takže evidentně je tady všechno v pořádku. Čili dneska jsme si ukázali velmi primitivní ukázku konfigurace HP a Cisco zařízení na úrovni OSPF protokolu. Vyzkoušeli jsme si, že OSPF se nám spojí, že nám funguje nějaká aspoň jednoduchá autentifikace, pro jednoduchost jsme zvolili tu jednoduchou. Ukázali jsme si, že jsme schopni si posílat routy mezi nimi. Následně jsme to předělali z jedné oblasti na multi-area OSPF a zkusili jsme, že zase tohleto funguje bez potíží. Na straně HP jsme sesumarizovali jednu oblast, výsledky se nám na té druhé straně na Cisco routeru samozřejmě projevily. No a úplně na závěr jsme ještě tu oblast 1, ve které je ten Cisco router, předělali na stub no summary, čili jinak řečeno total stuby area. Vyzkoušeli jsme si, že i tohle to nám funguje. Takže konfigurace směrovacího protokolu OSPF na straně HP a Cisco je, jak vidíte, velmi jednoduchá a bezproblémová. Takže já vám děkuju za pozornost a těším se zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Yeah.